Takže dámy a pánové, dobrý den. My vám děkujeme za váš zájem. Vítáme vás na společné tiskové konferenci TOP 09 a Hnutí starostů a nezávislých. Dnes s vámi budou hovořit předseda TOP 09 Karel Schwarzenberg, předseda starostů pan Petr Gazdík, místopředseda starostů pan Stanislav Polčák. Mé jméno je Kalousek, jsem členem přípravného výboru TOP 09. Dovolím si moderovat tuto tiskovou konferenci. A dovolte, abych řekl, že prvním bodem tiskové konference je zveřejnění volebního loga TOP 09, které již reflektuje fakt, že TOP 09 kandiduje s podporou hnutím starostů a nezávislých. A já prosím pány předsedy, aby vám logo představili. Myslím, tím by to bylo. Snad vysvětlení tohoto loga. My jsme měli nekonečně dlouhé diskuse, jak víte, o takových věcech, jako je logo, nebo písmo, nebo podobné. Jsou potom ty nejdůležitější spory, ty závažní problémy se zasadnou všichni rychle. Tak to bylo u nás taky. Dlouho jsme diskutovali, přišli jsme k tomu výsledku, který vychází z dvou zásad, nebo přísná. Jedna zásada, že to musí být jednoduché, prostě, aby to každý i hned rozpoznal. A že to, ať je to v větším formátu, v malým formátu, že to musí být rozpoznatelné. To jenom tedy z grafického hlediska. Obsahově vycházíme z české trikolory. Přiznávám, že jak jsem starší ročník, tak pro mě ještě tyto symboly vlastenectví ještě něco znamenají. Tím, jak člověk zažil protektorát rok 45 a následující léta, prostě ty tři barvy, původně československé, potom české, jsou pro mě významné. A když chci usilovat o nápravu věcí veřejných, tak bych to rád tedy ve znamení těchto barev udělal. Je to jasný tedy naše jméno, TOP 09, a chtěl si nekonečně vážím, jak jsem už naposled říkal, je podpora starostů, poněvadž ty jsou samozřejmě blížší opravdovým zájmům, opravdovým těžkostem, opravdovým problémem lidí po celé České republice. Tak to je ve stručnosti obsah tohoto. Doufám, že se vám to zdá taky dobré. Mně se to logo líbí, když má někdo kritiku, ať to jasně řekne, ale to jsme vám chtěli představit. Děkuji a poprosím pana předsedu Gazdíka. Dobrý den, dámy a pánové. Já jsem velmi rád, že z toho loga jasně srší podpora starostů. Je tam přímo písemně vyjádřena. Věřím také, že číslovka 09 v tom logu a v názvu TOP 09 bude znamenat rok, kdy se konečně změní česká politika, kdy se z té hašteřivé a urážející se vzájemně a kompromitující se vzájemně politiky stane politika nenásilná, věcná a demokratická. Děkuji. Já děkuji panu předsedovi a dovolte teď, abychom vás informovali, že v minulých dnech grémia starostů i TOP 09 schválili některé další osobnosti do čela kandidátek celkem ve čtyřech krajích. V úterý v Brně jsme představili paní docentku Putnovou pro Jihomoravský kraj a dovolte, abych vás informoval, že v Plzeňském kraji stane v čele kandidátky pan Jaroslav Lobkovic, podnikatel v zemědělství a potravinářství. V Libereckém kraji bude v čele kandidátky pan Václav Horáček, starosta Železného Brodu. Moravskoslezskou kandidátku povede starosta Čeladné, pan Pavol Lukša. A lídrem ústecké kandidátky bude předseda Mezinárodní obchodní komory a bývalý prezident Hospodářské komory, pan Jaromír Drábek.
Pan Jaromír Drábek je tu dnes přítomen a já bych ho chtěl poprosit, aby krátce představil své priority pro Ústecký kraj. Dobré dopoledne. Ústecký kraj je skutečně výjimečný v té řadě 14 regionů České republiky. Je výjimečný tím, že je to snad nejvíce postižené území tím socialistickým způsobem hospodaření. Za posledních 20 let se řada záležitostí, které se zejména týkají životního prostředí, podařila částečně napravit, ale všichni víme, že v Ústeckém kraji doposud přetrvává výrazná strukturální nerovnováha v ekonomice, v průmyslu a také výrazné sociální napětí. Proto jsem velmi rád přijal tu výzvu uchopit lídrovství v kandidáce v Ústeckém kraji a chtěl bych se zaměřit především na tyto dva problémy. To znamená strukturální nevyváženost a nápravu té strukturální nevyváženosti v oblasti ekonomiky, v oblasti hospodářství a tu napjatou situaci, která je v sociální oblasti. Nepůjde z mé strany o žádné nevyzkoušené cesty, o žádné sociální inženýrství, ale o to, aby peníze, které se vynakládají na rozvoj toho regionu, tak aby se vynakládaly odpovědně, efektivně, aby se upřednostňovaly ty aktivity, které přinášejí konkrétní výsledek, to znamená větší podíl veřejně prospěšných prací, ale dobře organizovaných veřejně prospěšných prací, tak aby ty peníze, které stát musí vynakládat v tomto regionu, tak aby jednoznačně přinášely užitek, který bude měřitelný a který bude jasně vyhodnotitelný. Zatím děkuju za pozornost, samozřejmě potom odpovím na jakékoliv otázky.